neděli 8. prosince byla Hustopecká městská hala plná sportu, tance a zábavy. Benefiční odpoledne tu uspořádali házenkáři klubu Legata. Získané peníze se rozhodli darovat k úhradě léčby a pořízení kompenzačních pomůcek pro Ivu Záděrovou. Zvolili jsme to z toho důvodu, že tady má trošku vazby s tím Hustopečím a byla to dřív sportovkyně, která byla na koni a měla vážný úraz, takže jsme řekli, že sportovci podpoříme. Program zahájil zápas 11. kola 2. ligy mladšího dorostu. Hráli proti poslednímu Lujánovu a to utkání zvládli a vyhráli o 8 gólů, takže tím gratuluju. Následovalo exibiční utkání mezi celky učitelů dvou hustopeckých základních škol. Zvítězil tým základní školy Nádražní. My jsme přijali výzvu od Legaty, že abychom sestavili tým za nádražku. No a tak jsme neváhali, protože u nás ve škole je několik ženských, co házenou hrávali. Paní ředitelka sportovní tým, takže jsme sestavili tým, jednou jsme si zatrénovali a neslo to ovoce dneska. Po další exibici tentokrát bývalých hráček klubu Legata Ladies se hrací plocha rozdělila na dvě hřiště a ke svému exibičnímu utkání nastoupila domácí starší a mladší přípravka. V této kategorii trénují v Hustopečích dvakrát týdně asi 30 dětí a klasické zápasy ještě nehrají. Jednou za 14 dní nebo časově se udělá turnaj, kde se sjede 5-6 měst, kde je hodně týmů a udělá se to turnajovým způsobem a všichni dostávají sladkosti, nehraje se na výsledky, ale spíš na to, aby to děti bavilo. Před sportovním vrcholem odpoledne předvedli tanečníci skupiny Move Around několik streetdancových formací. Potom už nejmladší hustopečí házenkáři přivedli hráče prvoligových celků Pražského Chodova a domácí Legaty k poslednímu utkání podzimní části soutěže. Hosté souhlasili s tím, že obě družstva za každou střelenou branku přispějí Ivě Záděrové částkou 100 korun. Sítě branek se zavlnily celkem 60krát a díky vítězství 35-25 získala Legata do ligové tabulky cenné 2 body. Mnozí fanoušci hustopeckého klubu si po zápase kromě radosti z vítězství svého týmu odnášeli i krásné ceny z tomboly. Ta tombola, kterou my tady máme, tak právě to je i ten přínos, že ti společnosti tady z města Hustopeč a okolí dávají na tuto charitativní akci ty své výrobky, které potom ty finance půjdou té Ivě. Přes 200 lákavých cen bylo vystaveno hned při vstupu do haly a tak se u prodejního pultu neustále tvořil hlouček zájemců o obálku s losy. Celkový výtěžek z gólů, tomboly a dobrovolného vstupného dosáhl úctyhodných 43 333 korun. Všem, kteří přispěli k tak pěknému výsledku odpoledne, patří velké díky.